Ventilač Duchotechnika má řešení pro vaši kuchyni. Ventilač Duchotechnika, prodej a montáž Duchotechnik, rekuperací, klimatizací a digestor. Zastavte se v prodejních centrech Praze nebo navštivte e-shop www.ventilač.cz. Proč brečíš? No tak pro mistra. To už jsem právě udělala a podle zboží CZ se nejdražší na trhu. Tomu říkám přepálená konvice. Skokovou rozhledu ve skladu. Nebo, nebo vyskratuješ. Zpráva z tebe zase udělá pro nejmluvní. Nejvýhodnější ceny z českých e-shopů srovnáte na zboží.cz. Zboží je boží. Vše pro nejkrásnější Vánoce na koupí. Jenže za tu korunku si tenkrát člověk koupil mnohem víc. Záleží totiž na materiálu. Korunky. Spořte s českou mincovnou. Do zlata nebo se zpěrá. Ukládejte své úspory do něčeho.